Teď ti vidím i hlavu. Teď ti vidím i hlavu. Dívej.
no, to jsou fakt raději normální, ty vole. Jako, věc to popředu, budíš jo, ale jako ještě to i vycouvat, tak to je fakt dost. Ne, když se ani nehrábilo skoro vůbec. To ne no, to ne, protože je sucho, víš to, kdyby bylo mokro, tak... No vlastně, tady tam je. Já jsem to jako nechtěl věc, ne, já jsem si říkal, dojedu někam s takhle sem a radši se na to vykašlu. Ale jako, ty má... Dobrý. To jo, to je si... Ty pičo, to je možná. Chybnu to? Chybnu to, ne.